Vietnamská válka změnila Ameriku. Vietnam rozděloval lidi, rozděloval rodiny, rozdělil národ. Památník, který byl padlým vojákům odhalen roku 1983 ve Washingtonu. Je to nejpůsobivější památník na světě. Se stal působivým symbolem této tragédie. Čtu ta jména, vidím ty kluky a slyším jejich hlasy stejně jako tehdy v roce 1967. Nezapomeňte na Vietnam. Zeď po 25 letech. Ve středu ve 20 hodin na CS Historii.